Ahoj všichni a vítám vás zpátky na mém kanálu. Dnešní nákupy budou tak trošku netradiční, protože se nebudeme zaobírat takovou klasickou kosmetikou, na kterou jste u mě zvyklí, DM-ko, Sephora a tak dále. Dneska se zaměříme pouze na jeden e-shop a jedná se o e-shop Cult Beauty, který je britský e-shop a je to moje první zkušenost, takže bude to něco jako nákupy lomeno unboxing, protože jak vidíte, já jsem ty věci z té krabice ještě nevytáhla. No a ještě než se do toho vrhneme, tak mi dovolte takový menší zdravotní update. Vy v tuhle chvíli, kdy se na tohleto video díváte, tak už je, myslím si, přibližně o 14 dní později, respektive tohle video je natáčené minimálně o 14 dní dřív, než vy se na něj díváte, tak jsem to chtěla říct. Protože já jsem si nějaké videa předtáčela a to z jednoho prostého důvodu, protože vy jste slyšeli v lednovém vlogu, že jsem měla loni nehodu, proto jsem vlastně i na chvilku přestala natáčet. A právě v lednu jste se dozvěděli, co se stalo. Stalo se to, že jsem měla úraz s kolenem, já jsem se nemohla dlouho hýbat, v podstatě jsem víceméně moc ani nechodila. Od toho ledna se to začínalo trošičku zlepšovat, nicméně vlastně rehabilitace, které mě následně v únoru potkaly, tak mi až tak úplně moc ten můj zdravotní stav nezlepšily, takže jsem se dozvěděla, že půjdu na operaci. V tuhle chvíli už mám nejspíš po operaci, co vy se teďko díváte na to video a doufám, že ta operace samozřejmě dopadla i dobře. A já jsem samozřejmě věděla, že nebudu nejspíš úplně schopná natáčet, takže jsem si spoustu videí předtočila. Co jsem tím chtěla ale hlavně říct je to, že tohleto video je poslední předtočené video. Pokud se mi nepovede natočit něco dalšího, tak se moc omlouvám, ale je dost možné, že bude nějaká pauzička. Já doufám, že nebude dlouhá, ale přeci jenom ta rekonvalescence bude asi chviličku trvat, protože se budu potřebovat znova naučit zase nějak normálně chodit. A nejsem si úplně jistá, jakým způsobem budu fungovat a zdali se mi bude chtít před tu kameru sednout. Pokud budete chtít vědět něco bližšího, tak mě určitě sledujte na Instagramu, protože já vám slibuju, že tam určitě nějaké updaty o sobě budu dávat. A co dodat? Já jenom věřím, že pokud nějaká pauza v natáčení bude, tak bude co nejkratší. Tak jo, jdeme to z té krabice vytáhnout. Já jsem si ji teda rozřízla. A ještě tady mám takhle spoustu věcí. Takhle v těchhle z těch obalech. Já to z toho budu postupně vytahovat a ukazovat vám, co jsem si pořídila. Ještě než se vrhneme na ty samotné produkty, tak mě napadlo, že by se slušilo říct vám vysvětlit, jakým způsobem vůbec objednávky na Cult Beauty fungují, protože asi ne všichni to znáte. Já bych možná začala tím, že jsem si úplně první objednávku v zahraničí udělala z Beauty Bay. Tam v podstatě jsem si objednala jenom pár produktů, asi do týdne mi to dorazilo, nebyl s tím vůbec žádný problém. Po druhé, když jsem si tam tu objednávku udělala, tak jsem zjistila, že mají asi nějakého trošku zvláštního dopravce, poněvadž on, když vás na poprvé nezastihne, tak se vás pokusí zastihnout na podruhé, ale když vás ani na podruhé nezastihne, tak tu objednávku posílá zpátky do Anglie. Což je docela problém ve chvíli, kdy vy máte třeba zmeškaný hovor od toho dopravce, ale v žádném případě nejste schopni se mu dovolat zpátky. Mně se to stalo, já jsem se mu i ten jeden den, i ten druhý den snažila dovolat zpátky, ale ani jednou se mi to nepovedlo, takže mi bohužel tu objednávku poslali zpátky do Anglie. V té době zrovna byla nějaká akce na Beauty Bay, takže to bylo docela výhodné, ale tím, že oni mi tu objednávku vrátili, tak já jsem vlastně o tu akci přišla. A znova jsem si ty produkty už nechtěla objednávat, takže já jsem si na Beauty Bay objednala pouze jednou a říkala jsem si, že příště, že si objednám právě na Cult Beauty. Ještě co je teda potřeba dodat, tak na Beauty Bay jsem měla dopravu zdarma, protože tam máte nějaký limit a na Cult Beauty je, myslím, ten limit 20 liber, abyste tu dopravu měli taky zdarma. Ve chvíli, kdy jsem si objednávala na Cult Beauty, tak zrovna tam probíhala akce 20% dolů, ale i přesto jsem se dostala samozřejmě na tu dopravu zdarma, protože ono, popravdě řečeno, 20 liber není nic až tak úplně šíleného, aby se vám povedlo utratit. A co je ještě důležité říct, že pokud vy se dostanete přes určitou částku, tak oni vám to vlastně pošlou, tu vaši objednávku express. Což mě se stalo a já jsem si tu objednávku dělala v neděli a mě to zboží dorazilo, já jsem si to nechala poslat teda do práce už v úterý. Což je neuvěřitelné, protože si pamatujete určitě moje předešlé video, můj předešlý vlog, kde jsem vyprávěla, jaká byla šílená dodávka z Notina, což je Brno.
Takže je to neuvěřitelný rozdíl, že z Brna mi to trvá víc jak týden, aby mi to dorazilo, 10 dní nebo tak nějak, a z Londýna mi to přišlo opravdu za 2 dny. Ovšem, co je podstatné ještě dodat, že obojí je DHLko, respektive tohle bylo DHLko, z toho Brna to bylo PPLko, ale to je de facto ta stejná služba. Takže asi je to případ od případu, jak zrovna k tomu přijdete. Tady tohle to proběhlo naprosto skvěle a v úterý já už jsem si tu objednávku nesla domů. Co se té akce ještě týče, tak ono těch 20% dolů na Kaltu Beauty probíhá relativně často a vy jste opravdu na té takové té rozumnější, levnější ceně a některé produkty opravdu se vyplatí kupovat spíš tam, než třeba v české Sephoře. Pár takových produktů jsem si vytipovala a právě jsem si je tam pořídila, ale zároveň jsem si pořídila některé produkty, které u nás vůbec nedostanete a já jsem je strašně chtěla vyzkoušet, protože co se týče různých dalších kanálů mých kolegyň, tak jsou tam neuvěřitelně vyhypované a mají je hodně rády. Začneme něčím jednodušším, něčím, co už jste u mě viděli, respektive značku. Jedná se o tyhle ty dva produkty od značky The Ordinary. Já jsem si pořídila něco, co jsem ještě nevyzkoušela, protože už jsem měla doma asi dalších 5 produktů, už jsme se o nich bavili v nějakém předešlém videu. Já jsem říkala, že ta značka se mi docela líbí, že bych chtěla vyzkoušet ještě něco dalšího, takže přišly na řadu tyhle ty dva produkty. Já jsem si pořídila teda Niacinamid 10% se zinkem. Je to záležitost, která by vám měla pomoci s různýma pupínkama, nebo by měla pomoci i v boji různých bakterií, které můžete mít na tváři, měla by zmenšovat pory. Je to prostě taková ta záležitost pro problematickou pokožku. Vypadá to klasicky taková ta typická lahvička, která The Ordinary má s kapátkem, takže asi na tom není nic dalšího zvláštního, co by bylo potřeba rozebírat. A ten druhý produkt, který jsem si pořídila, je Lactic Acid 5% plus HA. Je to vlastně velmi jemný exfoliační produkt. Pokud chcete začínat s kyselinkama a začínat právě s nějakou takovouto exfoliací, tak tohle je záležitost, která se docela doporučuje. Takže já jsem právě teď v poslední době s těma kyselinkama trošičku začala se víc kamarádi, tak jsem si říkala, že to vyzkouším. Jak vidím, tak ten produkt je takový jemně do růžová, takže to je fajn, protože ona je pravda, že hodně těch produktů nebo ty balení jsou si hodně podobné, takže může se stát, že pokud si to zrovna nepřečtete, tak šáhnete po něčem jiném, takže mi docela vyhovuje, že to má aspoň trošku jinou barvu. Co se ještě teda toho samotného produktu týče, nebo těch různých kyselinek, nebo vůbec těch produktů na exfoliaci, tak oni jsou vlastně vhodné, dá se říct, pro problematickou pokožku. Jak ten produkt jemně tu pokožku exfoliuje, tak dochází k tomu, že různé ty pupínky a vlastně ty nepěkné záležitosti, co na pokožce můžete mít, se mnohem lépe a rychleji léčí. Všechno je ještě takhle krásně zabalené, takže já to ještě se musím do toho dostat teďko. A nevzala jsem si tady nůžky, takže mi to vůbec nejde. Ale když už je to ten skoro unboxing, tak to budu rozbalovat trošičku před váma. Doufám, že ten zvuk vám není nepříjemný. Co se mi teďko povedlo rozbalit, tak je tohleto tonikum od Pixi. A je to tonikum, které u nás ještě není. Před chviličkou, ještě to jsem nerozbalovala na kameru, abych vás tolik tím zvukem netrápila, tak jsem rozbalila ještě jedno tonikum od Pixi. A to je takové žluté. To bílé je tonikum, nebo respektive milky tonik, a tohle to žluté je vitamin C tonik. Ani jedno z těch tonik ještě u nás není v Čechách a já jsem je strašně chtěla vyzkoušet, protože prostě nechci čekat na to, až k nám dorazí. Já jsem všechny ty tonika zatím od Pixi už doma měla a byla jsem s nima velmi spokojená. Pořád se tak nějak držím toho, že to glow tonik nebo ten glow tonik je pro mě asi nejlepší, že mi vyhovuje nejvíc. Ale mám velké očekávání také od těchhle z těch dvou toniků. Ten vitamin C, to je klasická záležitost, k tomu asi není co dodávat. Já doufám, že tu pokožku by to mohlo krásně rozářit. No a co se týče tohohle z toho bílého, tak to obsahuje jojoba milk. Je to vlastně shooting toner, takže já věřím tomu, že on by mohl ten toner tak jako docela i pěkně hydratovat tady tenhle ten. Takže uvidíme a na oba dva se strašně těším. Jedna z věcí, co na Kaltu Beauty vychází právě relativně levněji, tak jsou tyhle ty oční stíny od Huda Beauty. Jsou to takové ty oční stíny, které jsou v té tyčince. A já jsem si teda vybrala odstín, který je Silk Bomber a Bubblegum.
Já jsem původně chtěla si těch odstínů vzít víc, ale pak jsem si říkala, že vyzkouším první tohleto a podle toho si to objednám, protože na Kaltu Beauty těch odstínů už nebylo tolik. V tu chvíli, když jsem si to pořizovala, tak byly docela vyprodané. Já jsem si říkala, že přeci jenom možná i to jsou věci, které se docela hodí vyzkoušet, že to možná vyzkouším ještě u nás a případně si to u nás rovnou i koupím, protože ten rozdíl nebyl až tak zásadní. Ale já jsem na tyhle stíny strašně zvědavá, protože já jsem podobné stíny používala od NYXu teďko ještě donedávna a docela často, takže mám velké očekávání i od tohohle z toho a už moc se těším na to, až si s tím začnu líčit. Tak já jsem to ještě teda rozbalila, protože mě zajímá, jak bude vypadat ten aplikátor. A je to opravdu úplně klasický aplikátor jako od rtěnky. Tady to jsem otevřela matnou stranu a z druhé strany je taková jako metalická barvička a docela zajímavě to voní. Jako i bych řekla sladce, teda musím říct. A tahle ta metalická, tak ta má spíš štěteček, takže asi by se s tím mohlo docela hezky pracovat. Vy ode mě znáte sypký pudr od Laura Mercier a já jsem strašně chtěla vyzkoušet i pudr takový, který je klasicky prostě v tuhý. Takže jsem si pořídila tento, který by měl být matující. Má i nějaký, který je rozzařující, ale já jsem si vzala ten matující. Vypadá ten obal teda takto. Takhle se to otevře. Je tam teda taková ta hubička, která si myslím není vůbec na používání, ale spíš jenom tak, abyste si to nerozbili. Je tu nádherné velikánské zrcátko a ten pudr teda vypadá takto. Já když se na něj koukám, tak on je takovej, není úplně bílej, jako jo, on je takovej jako maličko do zelená, do modrá, jo, takže je to docela zvláštní, no jsem zvědavá na to, jak bude vypadat. Ona je tady nějaká lepička, no, já se bojím, že to zničím, protože já většinou teda, když si pořizuju ty produkty, tak já než je začnu používat, tak si strašně ráda vždycky nafotím na Instagram. A to se mi úplně nedaří teďko sundat. No, už jsem si to zničila. Tak nevadí. Tak já do toho teda šáhnu. Jemňoučký je teda úplně stejně jako ten pudr. A nevypadá to, že by teda zanechával nějaký modrý nebo zelený nebo jakýkoliv jiný film. Ale mám pocit, že trošku na té pokožce je vidět, že tam na něm zůstává maličko taková jako stopa, takže bude určitě potřebovat jej hodně dobře zapracovat. Ale ta pokožka je v tom místě hodně hladoučka, velmi příjemně hladoučka. Je asi ta struktura dost podobná tomu sypkému. Já ještě budu pokračovat s dekorativkou, protože jsem si pořídila i tenhle ten pudřík od Hourglassu. Já jsem si chtěla už dlouho pořídit další nějaký pudr od Hourglassu, protože mám tvářenku, mám takový velmi jemný highlighter a říkala jsem si, že co mi ještě chybí. A co mi samozřejmě chybí, tak je tohlensto a měl by to být teda bronzer, takže jsem na to hrozně zvědavá. To vypadá pěkně. Takže je tady zrcátko, jak jsme zvyklí u Hourglassu a tohle je takový ten mramorový bronzer. Já si myslím, že vypadá docela studeně, že když se ty barvy smíchají, že by to mohlo vypadat hezky. Já se teda ještě podívám, že jsem si objednala Nude Bronze Light, takže jsem si objednala docela světlý odstín. Já mám pocit, že to byl nejsvětlejší odstín, který tam byl dostupný. A vypadá to fakt jako pěkně, takže nevím, jestli se mi chce do toho ještě sahat teda, ale jsem zvědavá, takže do toho asi sáhnu. Tak. Je to hodně jemná barvička, připomíná mi v podstatě možná maličko tmavší to je než Hoola Light. Teď se pustíme na chvilku na pečující kosmetiku. Já jsem teďko tady vytáhla Osky značku a je to Renaissance Cleansing Gel Illuminating Vitamin Facial Cleanser. Je to teda vitamin A, C, E, omega 6, pumpkin enzymy, chamolie a roses. Super, tak to zní teda úplně skvěle. Já jsem tady na tenhle ten cleanser slyšela samou chválu, tak se podíváme, jak to vypadá. Je to teda takováhle lahvička, já jsem si pořídila 100 ml, myslím, že tam bylo ještě větší balení.
Je to teda s pumpičkou, jako musím říct, že ten obal vypadá úplně luxusně, jako vypadá to fakt krásně. A prý je ten cleanser strašně dobrý, takže já se na něho hrozně těším a určitě vám dám vědět. Já se tady koukám, že to složení vypadá výborně, fakt to má vitaminy A, B, C, E, minerály, magnézium, proteiny, lipidy. No, vypadá to hodně slibně tady ten cleanser. Teď jsem si jich pár pořídila, ale nejsem si jistá, jestli nepůjdu stranou a tenhle ten nepůjde jako první na řadu. Mě to ještě nedalo, ještě jsem se podívala znova na stránky Kaltu Beauty, co o tady tomhle tom cleanseru píšou. A píšou tady teda, že by měl vlastně rozzařovat pokožku, měl by hydratovat, měl by tu pokožku chránit, měl by být vhodný pro všechny typy pleti a hlavně by měl teda bojovat právě i s akné a nějakýma pupínkama. Jako musím říct, že to zní až neuvěřitelně a schválně, jestli to někdo znáte, tak mi dejte vědět a určitě budu ráda, když mi dáte vědět i o následujících produktech, co se týče té pečující kosmetiky, protože taky mám od nich velké očekávání. Vy víte, že se v poslední době docela začínám odličovat olejema a v podstatě jsem teďko pomaličko tak jako přešla na takové ty tuhé odličující oleje. Teď zrovna mám v tuhle chvíli rozdělaný právě takový ten tuhý olej od Clinique a musím říct, že jsem s tím hrozně spokojená. Takže jsem si říkala, že vyzkouším i něco ze zahraničí a to je tenhle ten Emma Hardik Moringa Cleansing Balm with Dual Axial Cleansing Cloth. Tak, teďko jsem zvědavá, jestli teda uvnitř bude nějaký ten ručníček, takže já se znova omlouvám za ten šílený zvuk toho rozbalování, snad mi to odpustíte. Tak podíváme se teda dovnitř, jak to vypadá. A je tam ručníček, super. Takže je k tomu takový jakože ručníček, což je úplně skvělé, protože já si ty tuhle oleje hodně ráda sundávám ručníkem. Nebudu to teda zatím rozbalovat, protože ještě více těším. Hele, špachtlička u toho je ještě takováhle. A teď teda ten samotný produkt. Tak, já si to musím maličko uklidit. Jak to vypadá? To balení vypadá zase hrozně krásně, luxusně. Je to plast, ale je to takové bytelné, pevné. Já jsem si objednala 100 gramů a je tam i mnohem větší verze, ale co si budem povídat, ono to není úplně levná záležitost, tady tohle to. Já se podívám dovnitř, ale asi tam bude folie. A není. Tak to mě překvapili. Je tam jenom taková ta ochrana, taková ta plastová, takové to plastové víčko, které se mi teda přilepilo k tomu víčku. A ono to teda vypadá takhle, takže je to takový jako žlutý vosk. Tak to mě mrzí, už mi to spadlo. To mě mrzí, teď jsem si to otevřela a nechci, aby se mi to začalo kazit, že jo. Ale já si myslím, že teďko budu dodělávat ten čistící balzám od Clinique a asi se pustím rovnou tady do tohohle z toho, nebudu zkoušet asi nic jiného, co mám teďko pořízeného, protože na tohle to jsem strašně zvědavá, hrozně se na to těším. Prý by to mělo být zase super. Mě to teda ještě nedá, abych to neotevřela ještě jednou, ještě jsem si neuvědomila, že jsem si k tomu mohla rovnou čichnout, že jo. Mě strašně zajímá. Ježíš, to krásně voní. Ty brďo. Hele, to voní normálně úplně jako lilie. Ale fakt, jak... Nebo orchidie, lilie, orchidie, prostě kytka. Jako kdo máte alergii na pily, tak se vám to možná nebude líbit. Ale tohle voní úplně nádherně. To teda jako mě překvapilo neskutečně. Ještě se tady koukám, že je to Deep Cleanser. Minimalizuje pory, hydratuje na všechny typy pleti. Ježíš, to vypadá hezky. Vrátíme se zase k nějaké dekorativní kosmetice a teď přejdu ke značce, která je i u nás dostupná a jedná se o Nars. A já jsem si to tam úplně ne, že bych si kupovala tenhle ten produkt kvůli tomu, že by byl jako nějak zásadně levnější, to úplně ne. Zrovna konkrétně teda tento, ale protože už u nás není dostupný a právě na Kaltu Beauty ještě dostupný je a hned pochopíte, že tohle z toho jsem si prostě nemohla odpustit a hrozně mě mrzelo, když jsem si to nemohla v Čechách pořídit. Jedná se ano o ten balzámek od Narsu z té série Orgasm, on byl strašně rychle od nás vyprodaný.
Mě to strašně mrzelo, že jsem si ho nepořídila, a když jsem ho viděla, že na Kaltu Beauty ještě je, no tak jsem okamžitě ho dávala do košíku. Já vím teda, jak vypadá, ale mě to fakt takový jako jemně narůžovělý balzámek, protože já jsem si to zkoušela v tom v Sephoře. A úplně jsem nadšená, že se mi to povedlo pořídit. Já prostě miluju nejenom ty balzámky, vy to víte, nebo balzámortěnky v poslední době, ale i ten obal, ten je prostě nádherný. Úplně jsem z toho nadšená. Ono mimochodem spousta věcí na tom Kaltu Beauty je ještě k dostání a u nás to je třeba vyprodané, takže pokud se vám něco nepovedlo koupit, tak je docela fajn se tam podívat, protože je velká pravděpodobnost, že to tam ještě najdete. A samozřejmě druhá věc je i to, že tam najdete spoustu produktů, které nejenom, že u nás nejsou dostupné, ale třeba k nám dorazí až později, jako právě třeba ty tonika od Pixi. No a mám tady ještě další záležitost od Narsu. A já jsem tohle si pořídila opravdu, protože to tam bylo na Kaltu Beauty levnější než u nás v Čechách. A jedná se o tuhletu tekutou tvářenku v odstínu Orgasm. Je ta tvářenka fakt krásná, já jsem si ji zkoušela a vypadá úplně nádherně. Já hodně ráda tyhle tekuté tvářenky nosím v létě nebo případně v zimě, kdy ta pokožka je taková suší, takže já do toho teď nebudu úplně šťourat, protože vím, jak to vypadá. Já jsem si vzala velikost, která je v 15 ml a jestli se nepletu, tak si můžete pořídit i něco, teď mám pocit většího, já jsem si vzala to menší. Tady poslední dva produkty a oba dva produkty jsou od značky Alpha H. A já jsem chtěla vyzkoušet od téhle z té značky zase Cleansing Balm. Já to teda otevřu, já už jsem si to tady nastřihla. No, to jo. To je fakt nádherné balení, hele. Vypadá to, že je tady taková ta pumpička, že si to zmáčknete a ten produkt vám z toho vyteče. Já jsem si pořídila teda 50 ml. To víčko teda musím říct, že úplně nedobře drží. Není to úplně ono, ale jinak to balení vypadá fakt krásně. Moc se mi to líbí. Já se teda ještě podívám pro připomenutí, co všechno o tom na stránkách Kaltu Beauty říkají. Je to teda pro rozáření pokožky, čistí, nebo respektive funguje jako 4 v jednom. Funguje jako cleanser, toner, makeup remover a soothing balm. Tak to je super. Tak, hydratuje, rozzařuje, revitalizuje, age defining, s vitamínama. No tak to je teda bomba, že byste v podstatě asi nic jiného ani nepotřebovali. Vypadá to strašně super. How to use? 2 až 3 pumpičky přímo na tvář, na krk, trochu vody, rozmělnit, vyhnout se očím a tak dále, vyčistit. No, takže na to jsem taky hrozně zvědavá. No a poslední, co tady mám, tak zase teda, jak jsem říkala, od Alpha H, je to Triple Action Cleanser with Time. To je tymián, že jo, to já teda nemám moc ráda. Tak si nejsem teda úplně jistá, jestli mi to bude teda vonět. Zkusím, no a tam asi bude, no, tak je to, není cítit. Ale, no, uvidíme. Každopádně já si teda ještě znova přečtu, co o tom říkají. Cleanser, který odstraňuje všechno, všechen make-up i voděodolnou řasenku. Zlepšuje stav pokožky, světlý gel, který je antibakteriální díky tomu tymiánu. Zmenšuje množství oleje na pokožce, zlepšuje akné breakouts, akné. Vyhlazuje, hydratuje, je v tom teda aloe vera, je v tom uklidňující okurka. Jako vypadá to zase naprosto skvěle. Co tady píšou zase, abyste to jemně vmasírovali do pokožky a na krk. Jemně to navlhčete a potom to můžete odstranit vlastně nějakým ubrouskem. No, jako jsem na to hrozně zvědavá, jaké to bude. Já jsem tady tyhle ty produkty teďko v poslední době hodně prozkoumávala. Vůbec ty cleansery a ty různé odličující balzámy a tak dále. Takže mám teďko cleansery mám vlastně 2 a ty odličující produkty mám vlastně teď v tuhle chvíli taky 2, protože tohle bych řekla, že je spíš jakoby na odličování, že to bude asi spíš fungovat jako tahle Emma Hardy. No, takže tohle už by bylo ode mě všechno, ze všech těch produktů jsem asi na žádný nezapomněla, mám tady nějaké vzorečky, ale to vám ukazovat nebudu.
Takže to je všechno. No takže tohle už by bylo ode mě všechno. Já doufám, že se vám ty produkty líbily a určitě mi dejte vědět dolů do komentářů, které vás zaujaly. Jinak co se těch produktů týče, tak určitě dole v popisku budete mít na všechny produkty odkazy, abyste si je mohli trošičku víc prostudovat, kdyby vás o nich ještě něco dalšího zajímalo. Ode mě o nich určitě v budoucnosti ještě uslyšíte, minimálně ve vypotřebovancích, nebo já často i takové mini recenze dávám právě na Instagram. Určitě mi dejte vědět dolů do komentáře, jestli jste některý z nich už vyzkoušeli, a aby jsem se dozvěděla i já, i ostatní už teďko dopředu, jakou s tím máte zkušenosti třeba i vy. Já teďko teda doufám, že se brzo uvidíme u nějakého příštího videa a do té doby se určitě uvidíme na mých sociálních sítích, na Facebooku, zejména na Instagramu, možná třeba i na blogu bych mohla dávat nějaké články, protože přeci jenom tam nebudu muset sedět před tou kamerou, že jo? No a do té doby se mějte krásně a uvidíme se teda příště. Ahoj!